panelový dům v Chebu na adrese Kamenná 40 možná půjde k zemi. Jeho stav je podle vedení města špatný a investovat do oprav dispozičně zaostalého objektu by bylo nevýhodné. O osudu rozhodne zastupitelstvo města. Tak skutečně rada města doporučila zastupitelstvu podniknout další kroky vedoucí k demolici tohoto objektu. Důvodů je několik. On sice ten objekt zvnějšku nevypadá až tak špatně, ale vevnitř je opravdu morálně dožilý a vyžadoval by obrovskou investici v řádech jaksi mnoha milionů korun. Navíc i samotná dispozice toho domu není příliš vhodná pro bydlení, je spíše koncipovaná směrem k nějaké ubytovně. A navíc i lidé, kteří tam bydlí, tak jim končí nájemní smlouvy a my jsme schopni jim zajistit jiné bydlení v náhradních prostorách. Jinak z hlediska architektonického, urbanistického, existence tohoto domu je jedním z největších architektonických zločinů vlastně v rámci městské památkové rezervace, protože jde o prestižní exponované místo na hranici vlastně starého kláštera, starého objektu komendy křižovníků, historického, vlastně historické kamenné ulice a vlastně mostu přes Ohři a v tomto místě stojí vlastně stavba typicky panelová. Nájemníci i služby, které sídlí v objektu, najdou své místo v jiných městských prostorách. Pro těch 14 nájemníků bytů máme víceméně zajištěno, že do konce roku jim seženeme jiné bydlení v lepších prostorách. I ty služby, které tam má hlavně naše správa zdravotních a sociálních služeb, jsme schopni přemístit do Dragounské 12, kde můžeme soustředit a bude to vlastně i pro město ekonomicky výhodnější. A pokud se ten prostor uvolní, tak se nabízí hned několik možností využití, ať už jaksi rozšíření té zeleně v tom okolí, ale jednou z možností je i to, že stále uvažujeme o jakémsi prošťouchnutí ulice vlastně mezi stávajícím mostem přes Ohři a vlastně křižovatkou u Lidlu, což by vedlo k výraznému zmenšení a redukci parkoviště u KC Svoboda. Takže jednou z možností by bylo alespoň část toho uvolněného pozemku vyhradit pro další parkování pro potřeby kulturního centra. S ohledem na termíny schvalování jednotlivých kroků vedoucích k odstranění objektu je možné reálně počítat, že k demolici dojde nejdříve v příštím roce.